bříčko není úplně praktický. Hlavně, aby to nespadlo na někoho dolů. Tak. A je to tam. Dobrý. Tak a dneska je čas na to ochutnat typické české jídlo. Jsou Buchty. Ze spoda suchý zip, jako na tyhle ty přístroje. Mám to i po tom pití, ale to má špatný otevírání, to musím koupit před na jazyk a tyhle druce. Zapít. Rukavici bych zapomněl. Thank you.
zocela, tyjo, no. A tady už jsem dlouho nezažil takový turbulence, tyjo, hodně dlouho. Už mi z toho vypadly tamhle buchty, tyjo.